Budoucnost Evropy bez Británie a hlubší integrace obrany v rámci Evropské unie. To byla hlavní témata setkání německé kancléřky Merkelové, francouzského prezidenta Hollandea a italského premiéra Renziho. Na letadlové lodi u italských břehů se shodli na tom, že Evropa po Brexitu potřebuje nový impuls. Tím je podle politických špiček důraz na společnou obranu i ekonomický růst. Ostrov Ventotene, symbolické místo pro diskuzi o nové podobě EU ve formátu 27. Právě tady kdysi vznikaly první sny o sjednocené Evropě. Za zdmi věznice pro politické vyhnance protifašistický aktivista Altiero Spinelli sepsal manifest, který sloužil jako zárodek ke vzniku Evropské unie. Odchodem Británie podle italského premiéra Renziho evropská soudržnost neumírá. Po odchodu Velké Británie si mnozí mysleli, že je Evropa v koncích. Není tomu tak. Respektujeme volbu Britů, chceme ale dál pokračovat v utváření naší budoucnosti. Naší nejvyšší prioritou je proto vnitřní i vnější bezpečnost. Lídři evropské politiky se shodli, že impulzem k zachování unijní integrity má být rostoucí ekonomika, ale hlavně spolupráce na společné obraně a bezpečnosti. Výměna informací mezi tajnými službami je podle nich zásadní. Francouzský prezident varoval i před nacionalistickými tendencemi v jednotlivých státech Unie. S ohledem na islamistický teror a občanskou válku v Sýrii cítíme, že musíme udělat víc pro naši bezpečnost. Spolupráce v obraně by se měla rozšířit. Posílit se musí i výměna informací tajných služeb. Největším rizikem pro Evropu a jednotlivé národy je rozdrobení, egoismus a uzavírání se do sebe. Řeč přišla i na téma migrace. EU podle Renziho musí vyvinout větší úsilí na to, aby příchodu nových běženců zabránila. Do Itálie jen letos od afrických břehů dorazilo přes 100 000 lidí. Setkání se symbolicky konalo právě na letadlové lodi, která ve Středozemí pomáhá zachraňovat životy. Společně jako Evropská unie musíme dělat víc. Musíme zastavit příliv migrantů a pomáhat těm, kteří to skutečně potřebují. Minisummit v tříčleném složení impulzy k dalšímu směřování Evropy načrtl. V plné sestavě už bez Londýna se otázce budou unijní lídři věnovat 16. září v Bratislavě. Nikola Tenevová, Česká televize. A u telefonu je Michal Vít z Institutu pro evropskou politiku Europeum. Dobrý večer. Dobrý večer. Začíná být 27. jasněji v tom, jak bude evropská integrace vypadat po odchodu Velké Británie z Unie? No, paradoxně se ukazuje, že se ta pozornost otáčí k otázkám, které se mohou zdát jako těmi hlavními, které trápí evropskou veřejnost v posledních měsících nebo v posledních, řekněme, jeden a půl roce nazpátek, to znamená bezpečnost a rámování celé té diskuze směrem k větším identifikaci s reálnými hrozbami, které Evropa musí řešit jako celek a nikoli pouze jako členské státy jednotlivě. Jsou to přesně ta témata, na která by mohli obyvatelé členských zemí slyšet, tedy na kterých by Evropská unie, co by projekt mohla získat větší důvěryhodnost? Může to tak být. Na druhou stranu, když se podíváme na tento, na to uspořádání, ve kterém se konalo dnešní setkání, tak vidíme, že to jsou opět zase velké členské státy Evropské unie a jakoby se z toho vytrácel ten duch společných institucí, komise, parlament tady v této diskuzi téměř nezaznívá. Jsou odsunuty zcela mimo pozornost jednotlivých členských států a národních por, kde se tyto problémy řeší. Na druhou stranu jsou to členské státy, které tvoří Evropskou unii a komise, ku příkladu v tomto směru, má spíše úřednickou roli. Bez pochyby, nicméně, pokud představitelé těchto tří států hovoří o posílení integrace nějakému hlubšímu směru, tak musí uvažovat také nad tím, jestli skutečně dosáhnou nějaké federalizované podoby, třeba jak o tom často hovořím německý ministr Schäuble, ministr financí, nebo dosáhnou této integrace prostřednictvím politik, které nejsou dostatečné podoby integrovány, jako je to například zahraniční politika, obranná politika nebo již zmiňovaná spolupráce tajných služeb.
Když se vrátíme k té oblasti bezpečnosti, to je velké sousto pro Evropskou unii. Může se právě tady skutečně v praxi, nikoliv pouze verbálně, podařit nějaká větší spolupráce? Ona už v minulosti tato spolupráce probíhala, ať už prostřednictvím například různých zbrojních kontraktů jednotlivých členských států. Nejdále tady v tomto směru došla britská a francouzská armáda. V posledních letech se hovořilo také o výrazné spolupráci francouzské a německé armády a v neposlední řadě také třeba středoevropská spolupráce v oblasti obrany. Takže mimo zájmu médií a mimo zájmu politiků tato kooperace už probíhá. Teď je otázka, jestli se podaří pod hrozbou nějakého vnějšího impulzu tuto spolupráci výrazně prohloubit a rozšířit ji v rámci Evropské unie. Nutno podotknout, že spolupráce v zahraniční politice a v obranné politice byla vždy na okraji zájmu, neboť to jsou oblasti, které jednotlivé členské státy považují stále za jakousi národní výsadu. Na druhou stranu tento impuls může být nějakým způsobem, jak dosáhnout větší spolupráce bez toho politického, řekněme, humbuku, který předchází každému hlubšímu prohloubení spolupráce na unijní úrovni. Na druhou stranu, ten humbuk v pozitivním slova smyslu je zřejmě asi nutný. Teď narážím na to, pokud má bezpečnost a spolupráce v oblasti bezpečnosti fungovat ve smyslu větší obnovení důvěry obyvatel členských zemí, tak k tomu přeci ten mediální humbuk nutný je. To bez pochyby. Na druhou stranu, tato spolupráce tady už probíhá v rámci NATO nebo v rámci například agentury Frontex, která se zabývá ochranou vnějších hranic. Takže tady tyto otázky jsou dobře, že se o nich hovoří, že jsou na agendě médií. Na druhou stranu, tady tento humbuk v uvozovkách je třeba také, pokud by měl být zamýšlen skutečně vážně, tak musí být doprovázen příslušnými kompetencemi unijní spolupráce. Aby nedošlo k tomu, že například se na Frontex bude valit kritika za to, že nedostatečně kontroluje vnější hranice, ale zároveň s rozpočtem a s personálními kapacitami, kterým disponuje, tak logicky nemůže tuto svoji úlohu plnit tak do té míry, aby skutečně ochránil vnější hranice Evropské unie a nikoli národních států. Ještě prosím velmi stručně poslední věc. Jednotná evropská armáda, o které dnes mluvil premiér Sobotka na setkání s velvyslanci, to je v tuto chvíli víceméně utopie? Nebo to je něco, co by mohlo být realitou? Ono opět, tato otázka může se stát reálnou pouze v situaci, pokud bude vyjasněna, k čemu bude sloužit. V minulosti se hovořilo o tom, že budoucnost národních armád spočívá v misích, které budou probíhat mimo teritorium Evropy. Nyní se zase zcela výrazným způsobem předělává koncepce obrany a způsob kompozice jednotlivých armád členských států, jak NATO, tak Evropské unie. Takže v tomto ohledu je třeba, pokud je to opravdu myšleno vážně, stanovit politický cíl a zároveň k tomu uspůsobit politickou podporu jak v rámci Evropské unie, tak v rámci členských států. Michal Vít, děkujeme. Hezký večer. Hezký večer.